už byl večer a bylo pozdě a Křemílek a Vochomůrka leželi v posteli a pěkně si hřáli nohy. Dobrou noc. Kde pak, jak zavřu oči, dostanu chuť na borůvkový povidla. Aha, tak si je zítra uvaříme, no. Da. Je, tak si je zítra uvaříme, no. Pánové, nahoře se převrch škopík tmy a já teď takhle prosím vypadám. Kde pak? Nejde to. Je to pravá noční tma. Ale to už se vykutálil z postele taky Vochomůrka, prosvítil svíčku a světlo smilo černý flíček jako voda. Děkuji. Já vám to někdy oplatím. Ale, že vy tu máte borůvková povidla. Ne. To tu jen voní od toho, jak jsme si o nich povídali, víš. Vařit budeme až ráno. Já bych se borůvkových povidel ujedla. Olízla se ještě hvězdička a odešla do nebe. Hned ráno začalo velké vaření borůvkových povidel. To jsou ale líná povidla. A to bude chtít pryskyřiční skolky, víš? A tak se ta povidla konečně hnula. Opravdu moc. Všude byla jen a jen sladká borůvková tma. A tu v té borůvkové tmě vyšla hvězdička a dala se do té výtečné borůvkové tmy a všechnu, ale všechnu jí spořádala. To je moc dobrý. Až zase budete vařit povidla, tak mi vzkažte, ano. Jo. Jenže my si tentokrát ani nelízli.